Jsme nyní vstoupili do velkého konventu, konkrétně do místnosti, které se říká Hovorna. Hovorna proto, že tohle bylo původně jediné místo v klášteře, kde mezi sebou mniši mohli normálně hovořit. Oni totiž jinak byli zvázaní slibem mlčenlivosti a když si něco důležitého potřebovali sdělit, tak mohli maximálně dvakrát denně zajít za opatem, požádat o svolení. A když opat svolil, tak se mohli debatovat v takových dvou řadách kamenných lavic, které byly po hovoru celé místnosti. Ty lavice zde byly až 18. století, tedy do generální přestavby kláštera, kdy potom byly bourány, protože od tohoto pravidla se upustilo už někdy v polovině 16. století a nebylo tedy pro ně žádné využití. Teď už těm obrazům a malbám, které tu máme, tak já začnu tím nejvýznamnějším, to je ten, pod který jsme prošli. To je Panna Marie Kajovská. Kajov je zdejší poutní místo, kde se údajně děly zázraky a my však této panonce chovali velkou úctu. Podívejte se tím motek, rozjímat a zároveň Panna Marie Kajovská patronkou celého kláštera. Ta druhá panna, kterou máme tamhle, tak ta už však významná pro nich i nebyla. Jak zmínili z toho důvodu, že z roku 1770, tedy ze stejného roku, by byly vymalovány sloty v kapelání u strážní, a je to opět stejný autor, tedy František Prokyš. No a teď už k našim stropům. Ty stropní malby, které na nich jsou, tak jsou z poloviny 18. století a znázorňují cisterciácké učence. Já vám doporučuji, abyste se nyní jimi pokochali, protože nikde jiné v areálu kláštera se nám takto nedochovali. Já jsem tam vždycky rád ukazoval typické cisterciácké roucho. Letos nemusím, letos jsme ho dali tamhle do rohu. Skládá se ze dvou částí. Jedno je ten bílý hábit a přesto je takový černý převoz. On se říká škafulíř a je to svěcená část roucha. To je daleko významnější. Každý ten řád má nějakou svou hladu, například benediktíni mají bílou, cisterciáci mají tím černou údajně z toho důvodu, že většinu svého volného času trávili prací na polích. No aby se neušpinili, tak ta černá barva byla poměrně praktická. Navíc si o cisterciáckém řádu řekneme hned v ikonografii, kam se nyní přesuneme.
Já vás jen poprosím, abyste mi potom nechodili do křížové chodby. Já vám slibuju, že si ji projdeme celou, ale abychom se neztratili. Založil i ženskou větev tohoto řádu, která následně tu mužskou přerostla. Po celém světě máme přibližně 800 mužských cisterciáckých klášterů a 1200 ženských. Se svatým Bernardem se na trase potkáme ještě několikrát, pokud hned tady na té stropní malbě, tak tam je znázorněn právě také on. No a teď už k našemu hodinovému stroji. Ten je z poloviny 16. století a byl původně umístěn ve věži kapela Edilu Srámu, kde jsme byli před chviličkou. Když si švarcabrdové klášter pořídili, tak oni se stroj převezli. Takových destinací prostřídla poměrně dost, nejvýznamnější asi ta poslední, tedy Český Krumlov. A nakonec se k nám vrátil a je stále hodně funkční. Já jsem to ještě 3 roky dozadu návštěvníkům ukazoval, bohužel pak mi to zacházeli údajně k tomu honosti. Já se tam toto pěkně nedbal, bohužel by se v loni dali kameru, že vám to skutečně dneska dokážu, mám pěkný do místa. Ale to škoda bylo to, že my jsme s tím prohlídky. Funguje skvěle. Ty dvě mamy, které můžeme tady nastít, tak to je pozůstatek zlatokrunské školy. To byla od roku 1773 a jim tak na tohle byl poslední pohled hlubní generací. Když se v konceptu klášterní školy vzhledem ve Vídni nebyl na svojí. Když se tady nemůže pouze číst, stát, počítat o náboženství, ale také děti, země, těch hudební výchovu a přírodní vědy. K tomu, že Bůh se rozměnil historoval v Francii, kde děti sázely v Horuše, to díky Bohu si Horušové získávali vytáří a učili se ho zpracovat. Tato mapa konkrétně nesloužila pouze k výuce zeměpisu, ale také k výuce dějepisu a náboženství, jsou tam různé biblické vědy, potom je věc modernějších dějin. Když se potom podíváme na Anu, tak tam máme opaty cisterciáckého řádu z první volby 18. století. Což by samo o sobě byla strašně nezajímavá informace. A když se podíváte, tak si můžete všechno vyjmout takového detailu. Oni jsou si všichni dost podobní. Je to tím, že zvětší když opaty maloval, tak znám pouze opata zlatokorunského. A za tomu, že nechtěl ostatní opaty urazit, taky ještě nemaloval, protože stejně. To je mapa Čech, na rozdíl od takhle poměrně přesná a podrobná, takže pokud jste kráčili z Čech a ne z Balavy nebo ze Slezska, tak tam místo odkud pocházíte, to možná najdete. Po obrusu potom panovníci českých zemí, trošičku nesmyslně, to dále vlevo dole, začíná přemysl Horáčem, pak to je krok a Libuše, ale to přišlo na tu správně tady malý Terezín a tehdy ještě korunní prince, odvějící se tady. Potom, až si mám video prohledem, tak nás musel jsem se dotknout. Tím máme zapůjčené, že ty, které tu jsou, tak z velké části opravdu ve zlaté koruně byly. Nejvýznamnější jsou potom tady ty ve vitríně, já zmíním dvě, tady tam je ové pravé ruce a otevřená kniha, tak tam máme korunovací Marie Terezie a malostranské náměstí z té doby. A tady máme největší knihu, která v klášteře byla, byla teda koupena na zakázku. Dáme si takovou kvízovou otázku. Kolik si myslíte, že mohla v tom 17. století nebo například 18. 18. století stát takováhle kniha? Stát do krav. Nejste úplně daleko. Já nevím, tak kdybychom to chtěli přepočítat na dnešní měnu, tak nevím, jaký je tam teďka ten konverzní poplatek, ale byly to 2 koně, takže za 2 koně jste mohli mít takovouhle knihu. Ty regály, které jsou tu dnes, tak jsou kopie regálů z podobných klášterů v Rakousku. My tu na nich máme ale takové cedulky. Tamhle se můžeme všimnout italština, francouzština, němčina, španělština a latina. Ono to skutečně sedí, zde jsou italské knihy, francouzské, německé a tak dále.
Kdybyste ale chtěl najít odchylku, tak máme, doporučuji španělštinu před poslední poličku, tam je několik německých knih za sebou. Jinak o knihovnictví tady toho mnoho říci nedá. Jak už se nastínilo hovorně, cisterciáci jsou známí tím, že velkou část svého času trávili prací na polích a na pozemcích, v knihovnách se příliš nezdržovali, u nás ten obrat nastal až v druhé polovině 18. století za posledního opata, který byl velkým osvícencem a snažil se o to, aby mniši byli více vzdělaní. Za jeho vlády tady vznikla i jediná kniha, která tu kdy vznikla, je to takový malý kancionál. Bohužel tady nemáme, mají ho v Praze, nechtějí nám ho půjčit, takže vám ho dneska neukážu.
Čeho se na první pohled můžeme všimnout, je to, že ona není úplně rovná. Je to tím, že v tomhle dříve a v tom následujícím stával na přelomu 19. a 20. století ona zmiňovaná slévárna, která končila statiku kláštera tak, že se nám začala bortit. Oni se to v 19. století snažili zatýt těmi železnými kleštěnami, které tady můžeme vidět všude okolo nás. To se však příliš nepovedlo a tak už ve 30. letech celé podloží musel vybetonovat. Kleštiny by tak údajně mohly jít pryč, nikdo to však nechce riskovat. Takže tento architektonický skvost, nebo jak to nazvat, můžeme obdivovat dodnes. I zde bychom se setkali se svatým Bernardem, konkrétně v těchto 22 štukových rámech, které dáme po obvodu celé chodby. Tam byly obrazy, které znázorňovaly legendu právě o svatém Bernardovi. Nákyty byly až do roku 1763, kdy potom byly prodány jiným cisterciákům do vyššího brodu, abychom je nalezli dodnes. Bohužel ani tam si je běžný návštěvník neprohlédl. Jsou v klauzuře, tedy v části, kam smí pouze mníši. My, když se nyní o kousíček posuneme, tak už z okna se můžeme jít do rajského dvora. Rajský dvůr býval původně o něco menší, než je dnes. Bylo to tím, že jeho součástí bývala i spodniční kaple, která bohužel kvůli skápnalému stavu musela být v 19. století bourána. Jediné, co se nám z té kaple dochovalo, je ten portál, ze kterého já se za chviličku budu do dvora dívat, a ta kašna, která tady původně byla studnou. Všemu sloužil rajský dvůr? Rajský dvůr sloužil primárně k pěstování byly, případně k relaxaci. Na využití studniční kaple bylo takové, že se tam níši jednou za čtvrt roku podle konzoru, je ta pleš, kterou mají, a také se tam přibývají ruce,
protože refektář nebo jídelnu máme přímo naproti radostného podívání. Minimálně 12, takže například ve Vyšším Brodě, který je stále aktivním cisterciáckým klášterem, tak tam mají podle mých posledních informací v nich 10, nemají tady opata, mají pouze toho převoda. Jeden z mnichů připlnil roli takzvaného lektora, proto ten řečnický pultík. Cisterciáci se totiž snažili s tím pravidlo nejen chlebem živě člověk, on tedy přečítal nějaký biblický text, zatím co ostatní jedli, no aby mu to nebylo líto, že ho tam chudák hladovej čte a ostatní jedí, tak on už jedl o něco dříve, takže on už četl s plným žaludkem. Zároveň role lektora se střídala přibližně po týdnu, takže ono by se to asi případně dalo vydržet. Původně, jak toto fungovalo, tak do této zdi bychom našli velké okno probourané do vedlejší místnosti, tam byla kuchyň, takže ten princip byl stejný jako ve školní nebo závodní jelně. To okno potom bylo v 19. století zastavěno švarcberky, protože potřebovali to prostě od sebe oddělit, aby to mohly být dvě separátní dílny. Ještě tu máme jednu zajímavost. Já tam teďka nebudu, aby se vám se z vás nemusel prodírat. Každopádně od 17. století už se vnitř nemusel být pro pouze ve studniční kapli, ale také zde, tamhle rohu. Takzvané lavabo, je to takový předchůdce umyvadla. Funguje to tak, že do té nádrže nám zase naléje voda, člověk si pustí, zbylá voda steče dolů, kde je další nádržka, a když je nádržka dole plná, tak se to jenom otevře, vezme se nádržka a vyleze do Rajského dvora, dá se zpátky a může se jít na novo. Jdu žádný, ale nevím, to bylo 38. Potom zrušení v roce 1785, takže koupili Schwarzenbergové, udělali dílny, takže nebylo možné, aby se sem vrátili. A po roce 1847 už to bylo tak v devastovaném stavu, že už by to nešlo. Z vyššího bude to občas přijímat. Národ z 18. století. Thank you.
druhou nejvýznamnější prostoru kláštera. Právě jste si nechali návštěvy přijímání o výšelové řádu. Volno se to opat, vykonávali v desi a 18. století se zde používalo. Hrubá stavba na hrubý směr v podobě století 14. Když se ale podíváme nahoru, s první malby jsou ale pozdější. Jsou z roku 1775, jsou tedy rokokové a byly vymalovány na hrubu posledního omata Vlumíra Milánského. Jeho snah si můžeme pohledat při vstupu do křížové chodby. Ke kapitulu myslím se nám váš levinda. Díká se výkopou kamen v různých místností. Já začnu být z vašeho pohledu na pravo. Není, když se člověk zajímá, kdyby mě měl spatřit Přemyslav Petra II. Jakožto zakladali kláštera. No a ten druhý, tak to by měla být Kunuta Uherská. Kunuta byla toho už jednou Přemyslav Petra II. Zároveň vnučkou Béla IV. Což je Uherský král, kterého Přemyslav porazil v bitvě. Kde se budu? A on se v tom manželství poměrně vypletl. Nejen, že si přivez manželku, ale také Uherské korunovační kmenoty. Ten se potom Marianu dovolal a vracel. Zároveň jsme Kunuta krásně po smrti Přemyslav Petra II. V současné době prostor slouží především k malým komorním konceptům, případně k tomu vyslává. A ještě jednou připomenu, že v kostele zakázalo fotografovat a natáčet, on totiž bohužel nepatří nám, ale farnosti, a ta se to nepřeje, děkujeme za pochopení. Jinak viděl jsem, že tu máme několik malých návštěvníků, tak kdyby si chtěl někdo teďka otevřít kostel z nich, tak má teďka šanci.